No. Teď. A vítám vás, Hermelín.cz, u nového vlogu. To bude speciální video. A dneska tady budeme s Dragonem 015. Ahoj. Ne, budeme tady závodit na kole. Jak se si mohli všimnout, já mám tady CTM, Rebel, můj miláček. A Vektor. A on tu má traktora a Vektora. No, teď mi tady kamerámán předá mobil, nebo kameru, abych to řekl odborně. Aha, teďka teď vidíte moje prsty, že? Dobrý. A tady kameramán, ano. Tady svoji identitu. Jako takhle to nějak bude vypadat za jízdy. Ještě předem se omlouvám. Omlouvám se, protože asi jako moc toho slyšet nebude. Ale prostě cílem je objet to jezero, které teďka nejde vidět, ale uvidíte ho. A kdo se dostane první zpátky na tohle místo, tak vyhrál. Vyhrál to kolo od toho druhého. Jo. Takže okej. Okay. Já si tady dám nohu na šlapku. A kameramane, vy tady počkejte a řeknete... A jako prostě až dojedeme, tak prostě udělej výstřel z pistole, jo? Dobré, počkej, tak... Jsem to nechtěl přiblížit, okej. Připraven a ti dám trošku náskok, bo ty máš také blbé kolo, že? Výstřel! Ještě jednou, no pojď. Výstřel! Ale ne, musím jako... A mě poplival. Ok, jedeme, tady je to jezero. Jo, nějak na vás stavám. Ale už to doháníme. Když si myslíš, že máš sily na začátku, tak pak nebudeš mít. Ej, dobrá, ale nepustí mě. Hej. On mě prstí. Okej, teďka se... Okej. Hej, ale přestaň. No, raz, slepeme do konce. A děl to. A už se blížíme cílové čáře. Tady. A cílová čára. A jsme tady. Já ty jsi zlatý! No, my se s váma loučíme. Doufám, že se vám tento závod rally. A nezapomeň, dlužíš mi 300. Proč? No vyhrál jsem. No ale řekla jsem, že ten kdo vyhraje no, bude. Nechal jsem ti kola, tak ticho. No dobře, no, tak... Tak jsem na mizině kvůli tomuhle videu, ale...